Nech pojď dál. Hej, poslouchejte. Dáme, to je suchý střepy, já tam prostě... Tady je cesta, ne? Je ta cesta, jdeme tam. Já už jsem tady, Beti. Ahoj. Neboj, já si jenom zaplavu a přijdu. Jsi vám tam? Ne, to je.
Hejte. Jdeme dál. Co? Tamhle páska taky tam se všechno. Jiří, to jsou dvě pro blbce, víš? To je proč se neposlouchal. To je proti pomalý, tápající jedinci.